Důležitá zpráva pro město Cheb a především pro sídliště Spáleniště je, že rekonstrukce Mírové ulice byla dokončena. Podstatné ale je, jaké změny tady nastaly. Mírová ulice je jednou z částí celkové revitalizace sídliště Spáleniště. Hlavním účelem této rekonstrukce a revitalizace je vybudování více nových parkovacích míst a zlepšení podmínek na výsyp komunálního a tříděného odpadu, což je v podobě nově vzniklých podzemních kontejnerů. Jak dlouho probíhala a finančně se pohybuje v jakých částkách? Rekonstrukce Mírové ulice byla prováděna ve dvou etapách, tak aby byl co největší komfort pro obyvatele sídliště v době rekonstrukce a zároveň muselo být zajištěno dostupnost k domově pro seniory v ulici Mírová. Celkové náklady se vyšplhaly až k částce 25 milionů korun. Jaké budou následné kroky revitalizace sídliště Spáleniště? Dalším krokem revitalizace sídliště Spáleniště je demolice ve dvoře za nákupním střediskem Vesmír. S Chebou pro MVTV David Petřík.